Čus, takže vás zdravím u tutoriálu, u zápasu ve FIFA 13, takže dáme si souboj rivalů mezi Real Madridem a FC Barcelonou. Budu za Real Madrid, abyste neřekli, že jsem zlej na vás. Sestavu nechám tak, nebudu se s tím srát. Uděláme si přihrávku. A my, když jsme měli si ji dát tam, ale to je jedno. Jsem nestrefil, sorry. A jdem na toho Šani. Doufám, že to moc sekat nebude, no, uvidíme. Protože mi to taky může znepříjemnit hru, když nebude čistá hra. Ale nedal jsem Casillas do brány, no. A už tu jsou první příznaky lagu. Wow. Chtěl jsem ho přehodit, ale nějak se mi to nepovedlo. Bože můj! To je v prdeli. Výborně, hoši, výborně. Modrič. A to jsem si posral. Jsem nestihl. Di Maria. Ale jdi do prdele, hajzle. A je tu první gól, pome. Higuaín. Koukněte se. Krásně z vole. Tohle se mi nelíbí. A offside Messi, haha. Ale zase Messi. Musíme ho zdržet. Ale ty vole. Dělá si kozy. Ale co pak to? Tam jsem to vůbec nechtěl. A výborně. Ale ne! Proč jsem zmáčkl přihrávku? Proč? Já vím, nebo jsem kokot. Nebo jsem zajebal kokotko. Kurva. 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 A. Nebylo to špatný. Na první zákrok.
jsem čekal tebe, ty hajzle. Tak tam jsem to vůbec nechtěl. Že já vždycky po tom gólu úplně polevím, to je v prdeli. Zase se nepovedlo. Wow. Wow. Tak tohle není dobrý. Ty vole, proč to vždycky přihraje tak debilně? Trošku jsem mu zamezil. Ne! Co to bylo, kámo? Tak tohle, to je v prdeli. Já to vypíchám přímo do golovky. No tak to mě poser. Já jim dám tím zmrdům, já jim dám. Takhle se sem jdou srát. No, šance pro bílý balet, ale nedali jsme to. Kurva, zase 1-1, to mě už sere. Výborně Ronaldu, ale jeho klička zapůsobila jenom na 2 hráče, takže... Modrič, ten to zajebal. Čuráku, proč to vždycky vypíchnou tak debilně, že to jde? No, výborně. To prdele, tu není vůbec prostor. Ani nikdo na přihrání nebyl. To si děláte kozy. No. Ale. Tak to na mě neskoušejte už. Teď už si to budu hlídat, vy hajzlové jedni. Výborně. Cristiano Ronaldo. A je to gól, Cristiano Ronaldo se krásně uvolnil. A já jim dám, vole, já jim dám. No! Shit. Ole. Dobře. Říkal jsem, že vám tohle nedovolím už, takže to na mě nezkoušíte, vy hajzlové.
výborně, ne! Pojď to stíneš. Výborně. A máme aspoň auty. A tak, prosím vás. Ano, tak tohle nemohl stihnout přes. Máme si tam center. Ale to tak moc ne. Dobrý. Co tam ležíš, hajzle? Zkoušej to na mě. Do prdele! Tak tohle se může stát vážně jenom mě. To není možné. To musí být roh aspoň. Když jsem to mohl centrovat a nestřílet, ale... To je jedno. Hodně. Cristiano Ronaldo vyzkoušel nějaké kličky. A také hovno. Nestihl jsem to. Jsem se dal bacha. Botí zmrdí rovno. Předtím to jsem přímo věděl. A tak tohle není dobrý. Výborně! To není Casillas, ale chytá výborně. Pojď. Marcelo, už nemůže. Kaka. Doufám, že dostanu gol zase těsně před koncem, protože to rozkopuji. Co není možné, abych dostal furt góly před koncem. Hej, ty zmrdé, to byl faul. No, žádné také. Ronaldo si kopne. A ne, tu Ronaldo. Já to zas poseru, ale to nevadí. Do prdele. To jsem zajebal, jsem to dal moc. Ale stočil jsem ho krásně, to zmrdé. To bych chtěl ještě jeden pokutový přímý kop, odtamtud už bych jsem věděl, jak kopnout. Ale kdybych ho dal, už bych to měl potvrzenou výhru, ale... To tak nikdy nemám. Cristiano Ronaldo. Ne! Kaká tam byl se svojí palicí, ale nedal jsem to. Teďkaj. Messi ne, ty hajzlo. Do prdele, tohle se mi vůbec nelíbí. Wow! Tak tohle je simulace, toto je simulace, tohle není nic jiného než simulace. Zase před koncem zápasu, hej. Do prdele s tím, hej, do prdele. A zase si kopne kdo? No Messi. Samozřejmě, a víte co udělá? No dá góla, ty vole. To je v prdeli, jestli to nechytnu, teda jestli to chytnu, tak jsem Bůh, vole, tak jsem Bůh. Ty vole, jsem Bůh. A teď jsem to zajebal, teď jsem to úplně zajebal. Ne, to se může stát jenom já chytnu penaltu a ještě dostanu góla, tohle už je nefér, tohle je prostě... To je v prdeli toto, hej. Tohle si ani nezasloužím. Tohle si fakt nezasloužím, toto. To ne, prostě. Ale tohle tež ne. Ale hej, tak tohle byl faul, hoši. Jaký zmrt. Výborně.
si dáme penalty, hošaní, žádné prodloužení, penalty. Když už jsem chytil tam tu penaltu, tak si chytím další samozřejmě. Ano, Cristiano Ronaldo jde jako první. A dává s přehledem. A teď bacha, teď bacha. Lionel Messi. A on to nedal, posral to. A to máš za to. Máš za to ty hajzle. A zase s přehledem, krása. Xavi Hernandez. Ale tak, bohužel. Tak, to je Luka Modrič. Ukaž to. Krásně. Dobře. Sanchez, takový malý rychlík. To je v prdeli toto. Wow. Tak teď, jestli to chytnu, tak jsme vyhráli. Pome. Tak tohle se nějak nedalo chytit, ale veš to napravo. A teď jestli to tenhle týpek promění, je rozhodnuto šaní. A je to kdo? Di Maria. Tak jdeme na to. Tak to je v prdeli. Wow, Valdez. Piqué. Tak to není dobrý. Michael Essien. Wow. I když to bylo se štěstím toto. Dá se doprostřed, mám ho zabít. Tak tohle je velmi zajímavý penaltový rozstřel, vám řeknu. Tak to je v prdeli. Tak jsem to hoši prohrál, omlouvám se vám. Tak. Ale neprohrál! Já jsem Bůh, já to říkám, ještě jsou šance. A Pepe výborně. A tak jsem zase v prdeli, protože Iniesta to promění, jak ho známe. A dal břevno? Tak tomuhle se říká štěstina. A vyhráli jsme. Tak tohle bylo štěstí jak cip, ale to k fotbalu patří. Takže děkuji za shlédnutí zápasu a zatím na viděnou.